Voda. Voda je jednou ze základních podmínek existence života na Zemi. Je nejhojněji zastoupenou součástí všech organismů a je také nezbytnou podmínkou pro jejich přežití. Již starořečtí filozofové považovali vodu se vzduchem, zemí a ohněm za jeden z elementárních prvků života. Voda vždy limitovala rozvoj lidských sídlišť. Osídlení se vždy vyskytovala v blízkosti zdrojů vody. Je strategickou surovinou zásadního významu. Vzhledem k tomu, že zásoby sladké vody nejsou nevyčerpatelné, je jedinou možnou cestou pro budoucnost lidstva šetrné a racionální využívání všech vodních zdrojů a šetrné a důsledné čištění vod odpadních. Rok 1989 přinesl do našeho politického a hospodářského života zásadní změny. Tyto změny se projevily i v oblasti vodního hospodářství. Došlo k privatizaci státního podniku Jihomoravské vodovody a kanalizace, který dříve působil v celém tehdejším Jihomoravském kraji. Transformoval se do nových vlastnických a provozních struktur. Schválený privatizační projekt v sobě zahrnoval vznik 16 svazků obcí, které se staly vlastníky vodovodů a kanalizací. Tyto svazky uzavřely provozní a nájemní smlouvy s nově vzniklou provozní vodárenskou akciovou společností. Majetek státního podniku se tak transformoval do dvou subjektů. Infrastrukturní majetek do majetku svazků a obcí a provozní majetek do vodárenské akciové společnosti. Mezi významné svazky patří i Svazek vodovodů a kanalizací Ivančice, založený na ustavující schůzi 1. října 1993. Obecným účelem svazků obcí je ochrana a prosazování společných zájmů členských obcí. Svazek vodovodů a kanalizací Ivančice prosazuje společné zájmy obcí zejména v oblasti správy technické infrastruktury a péče o životní prostředí. Konkrétně se jedná o zabezpečení zásobování obyvatelstva pitnou vodou a odvádění a čištění odpadních vod. Svazek též zabezpečuje rozvoj vodovodů a kanalizací. Počet zakládajících obcí byl 15. Svazek od jeho založení do první valné hromady zastupoval inženýr Roman Sládek a byl jeho prvním předsedou. Na základě přirozeného vývoje vstoupily do svazku další obce. Z účelových důvodů některé obce ze svazku i vystoupily. Počet členských obcí k datu 31.8.2018 je 31. Hlavními orgány svazku jsou valná hromada, správní rada, předsednictva provozů Ivančicko a Rosicko a dozorčí rada. Valná hromada je složena ze zástupců všech členských obcí. Správní rada je volena valnou hromadou a je v současné době 6členná. Jednotlivá předsednictva provozů jsou 3členná. Členové předsednictev provozů jsou současně členy správní rady. Dozorčí rada je v současné době 5členná. Hlavními dokumenty upravujícími postavení a činnost svazku obcí jsou především stanovy, které kromě jiného určují předmět činnosti, podmínky vzniku a zániku členství, práva a povinnosti členů, určují práva a povinnosti orgánů svazku, definují zásady hospodaření. Dalším dokumentem je smlouva o nájmu a provozu, uzavřená dle podmínek privatizačního projektu s provozovatelem vodárenskou akciovou společností do roku 2021. Provozovatel se ve smlouvě zavazuje majetek vodovodů a kanalizací provozovat a o tento majetek se starat s maximální odbornou péčí řádného hospodáře.
Svazek nakládá s vlastním majetkem a s majetkem vloženým členskými obcemi do hospodaření svazku. Celková hodnota těchto majetků činí 2 miliardy 760 milionů korun. Majetek se skládá z vodovodů o celkové délce 338 kilometrů, z kanalizací o celkové délce 194 kilometry, ze 3 úpraven vod, ze 6 čistíren odpadních vod a 181 dalších ostatních objektů. Celkové příjmy svazku obcí v letech 1994 až 2018 činily 1 miliardu 707 milionů korun, včetně úvěrů ve výši 259 milionů korun. Nejvíce se na těchto příjmech podílely dotace a nájemné od provozovatele. Všechny příjmy byly použity na obnovu a rozvoj vodárenského majetku dle rozhodnutí orgánů svazku a na zajištění samotného chodu svazku obcí. Každoročně se na základě jednání mezi svazkem a provozovatelem stanovuje výše vodného a stočného. V roce 2018 je cena vodného a stočného 95 korun, včetně DPH. Svazek vodovodů a kanalizací Ivančice je společníkem Svazu vodovodů a kanalizací měst a obcí. Tento svaz vlastní akcie provozní společnosti Vodárenské akciové společnosti. Svaz vodovodů a kanalizací měst a obcí byl od svého vzniku v roce 1999 majoritním akcionářem provozní Vodárenské akciové společnosti. Od 18. prosince 2012 je svaz 100% akcionářem této společnosti, která provozuje vodohospodářský majetek ve vlastnictví svazků. Tím došlo ke změně modelu provozování z oddílného na model vlastnický. Po založení svazku byly na základě rozhodnutí valné hromady v otázce zajištění finančních zdrojů pro řešení obnovy a rozvoje vodovodů a kanalizací přijaty úvěry v celkové hodnotě 15 milionů korun na tyto investice. Další zajišťování potřeb svazku v oblasti obnovy a rozvoje vodovodů a kanalizací se opíralo o důležité rozhodnutí, že svazek zajistí pitnou vodu pro všechny obce svazku. Přivede pitnou vodu ke všem členským obcím. Uhradí náklady na vodovodní přivaděče, včetně objektů na těchto přivaděčích. Bylo dohodnuto, že místní vodovody v obcích si budou hradit samotné obce. V oblasti řešení problematiky čistíren odpadních vod v majetku svazku bylo učiněno jednoduché rozhodnutí. Svazek zajistí čistírny dostatečně kapacitní a technický stav čistíren odpadních vod na takové úrovni, aby vypouštění z nich bylo v souladu s platnou legislativou. V letech 1993 až 2013 se svazek investičně podílel na následujících akcích. Pro vodohospodářské investice v obcích nabídl svazek všem členským obcím, že bude investorem těchto akcí, zajistí vše potřebné pro realizaci stavby, včetně zajištění dotace s tím, že obec, pro kterou bude stavba sloužit, dofinancuje vlastní zdroje k zajištěné dotaci. Jedna z prvních co do velikosti důležitých staveb byla stavba s názvem Skupinový vodovod Ivančice-Rosice, západní část, druhá a třetí etapa, ukončená v roce 2002. Jednalo se o stavbu, která přivedla pitnou vodu do 11 obcí svazku. Na financování vlastních zdrojů se podílel pouze svazek. V roce 2005 byla dokončena další významná akce. Intenzifikace čistírny odpadních vod Tetčice a dostavba kanalizací Rosice a Zastávka. S
Stavba slouží pro obce Rosice, Zastávka, Tetčice, Říčany, Ostrovačice a Neslovice. V budoucnu se počítá s napojením obcí Babice a Kratochvilka, které zatím kanalizaci nemají. Na financování vlastních zdrojů, jistiny úvěru, se podílely všechny obce, pro které čistírna odpadních vod Tetčice slouží a bude sloužit. Úroky z úvěru hradil svazek. V roce 2011 až 2012 se zrealizovala zatím objemově největší akce svazku. Jednalo se o stavbu zlepšení kvality vod v řekách Jihlava a Svratka nad nádrží Nové Mlýny. V rámci akce bylo provedeno odkanalizování místní části Oslavan Padochova, byla provedena rekonstrukce a dostavba kanalizace v Oslavanech, vybudovala se čerpací stanice Oslavany, která zajistila čerpání odpadních vod z Oslavan a Padochova do Ivančic. Podobně jako v Oslavanech došlo k rekonstrukci a dostavbě kanalizace v Ivančicích a současně probíhala intenzifikace čistírny odpadních vod Ivančice. Stavba zahrnovala i rekonstrukce vodovodů v Ivančicích, Oslavanech a Padochově, které byly v souběhu s rekonstruovanými kanalizacemi. Na financování vlastních zdrojů, včetně úroků z úvěru, se podílel svazek a dále města Ivančice a Oslavany a obce Moravské Bránice a Nové Bránice, pro které předmětná akce slouží. V roce 2013 byla zkolaudována stavba skupinový vodovod Ivančice-Rosice, řešení nedostatku a kvality pitné vody. Stavba se skládá z následujících dílčích staveb. Rekonstrukce vodojemu Litostrov a výtlačného a zásobovacího řadu Litostrov, výtlačného řadu Příbram-Březina, rekonstrukce úpravny vody Rosice. V rámci této stavby se vybudovaly dva nové vrty, nový vodní zdroj s vydatností 15 vteřinových litrů, provedla se kompletní rekonstrukce stavební i technologické části úpravny vody. Další dílčí stavbou byla stavba vodojemu Ostrovačice a výtlačného řadu Rosice Ostrovačice, která v sobě zahrnovala výstavbu nového takzvaného trubního vodojemu 2x75 metrů kubických s automatickou tlakovou stanicí. Akumulační nádrže tohoto vodojemu byly provedeny z trub stvárné litiny DN 2000. Poslední dílčí stavbou byla stavba rekonstrukce a zkapacitnění vodojemu Padochov. Financování této akce zajistil pouze svazek. Na podzim roku 2013, když jsme slavili 20. výročí založení svazku, byly na další roky plánovány tyto akce. Všechny byly v následujících letech realizovány, jak je patrné z přehledu investic realizovaných v letech 2014 až 2018. Stavba s názvem připojení skupinového vodovodu Střelice na Vírský oblastní vodovod byla realizována v roce 2014. Investorem této akce byl Vírský oblastní vodovod a byla financovaná pouze z jeho zdrojů. Akce kanalizace Popůvky, která vyřešila odkanalizování staré části obce Popůvky, byla ukončena v roce 2015. Investorem této stavby byl svazek. Do financování vlastních zdrojů k dotaci zajistila obec Popůvky.
Další důležitou stavbou, která byla zahájena v roce 2013, je stavba skupinový vodovod Ivančice-Rosice, zajištění kvality pitné vody. Stavba obnášela intenzifikaci vodního zdroje Moravské Bránice, který je nejdůležitějším vodním zdrojem svazku, a voda z něj je dodávána do většiny členských obcí svazku. Rekonstrukci čerpací stanice na prameništi Moravské Bránice s úpravnou vody pro vzdušňováním, rekonstrukci přečerpací stanice Moravské Bránice, sanaci a intenzifikaci úpravny vody Ivančice, rekonstrukci vodojemu Réna a intenzifikaci vodního zdroje Ivančice umělou infiltrací s vydatností 40 litrů za sekundu s využitím surové vody z řeky Jihlavy. Součástí stavby byla také výstavba nového propojovacího a výtlačného řadu Ivančice, který intenzifikovaný vodní zdroj Ivančice propojí se systémem skupinového vodovodu Ivančice-Rosice, rekonstrukce čerpací stanice Padochovka s akumulací, výstavba nového výtlačného a zásobovacího řadu Oslavany, včetně rekonstrukce a rozšíření vodojemu a čerpací stanice Oslavany, výtlačného řadu do vodojemu Sička, stavby přívodního řadu Rosice, propojovacího řadu Rosice Zastávka, sanace výtlačného, zásobního a přívodního řadu Rosice a rekonstrukce vodojemu Rosice. Financování vlastních zdrojů zajistil prostřednictvím zvýhodněného úvěru a vlastních zdrojů svazek. V roce 2018 byly zahájeny a budou ukončeny práce na výstavbě vodovodu pro obec Biskoupky, která vstoupila do svazku v roce 2015. Investorem této akce, jejíž součástí je přívodní řad z Hrubšic, automatická tlaková stanice s akumulací a rozvodný vodovodní řad po obci, byl svazek. Obec dofinancuje vlastní zdroje k dotaci pouze na rozvodný vodovodní řad. Po realizaci investičních akcí, které se týkaly pitné vody, jsou všechny členské obce svazku napojeny na veřejný vodovod. V rámci realizace druhé a třetí etapy vodovodu západní část byly v letech 2001 a 2002 napojeny obce Lukovany, Vysoké Popovice, Příbram, Rapotice, Stanoviště, Hluboké, Krokočín, Velká Bíteš, Ludvíkov a bylo umožněno dotovat zásobování obcí Zbraslav, Újezd u Rosic a Litostrov z vodního zdroje Stanoviště. V roce 2004 byla na systém skupinového vodovodu Ivančice-Rosice napojena obec Hlína. V roce 2006 byla přivedena pitná voda ze skupinového vodovodu Ivančice-Rosice do obce Lesní Jakubov a v roce 2007 do obce Ketkovice. V roce 2007 se do systému skupinového vodovodu Ivančice-Rosice napojila i obec Nové Bránice. Od roku 2012 je ze skupinového vodovodu Ivančice-Rosice zásobována i obec Ostrovačice, která byla do té doby zásobována z vodního zdroje obce Říčany, a od roku 2018 je pitnou vodou zásobována i obec Biskoupky. Ve všech případech byl uplatněn model, že svazek přivede pitnou vodu na svoje náklady na hranici členské obce. Jednotlivé vodovody jsou dnes vzájemně propojeny, což umožňuje zástupnost jednotlivých zdrojů v případě potřeby. U skupinového vodovodu Troubsko-Střelice-Popůvky je zástupnost zdroje zajištěna napojením na Bírský oblastní vodovod. Zajištění zástupnosti vodních zdrojů v Čučicích a v Omicích bude řešena v nejbližších letech. Obec Čučice bude napojena na skupinový vodovod Ivančice-Rosice a obec Omice na VOV.
V roce 20. výročí založení svazku bylo do dalších let plánováno odkanalizování členských obcí svazku a obnova stávající infrastruktury. Jak svazek naplňuje svá předsevzetí z roku 2013, je patrné z následujícího. Odkanalizování místních částí města Ivančice, Budkovic, Řeznovic a Hrubšic bylo zahájeno v roce 2018 a ukončení se předpokládá v roce 2019. Následující připravované akce mají již zpracovanou dokumentaci a u některých se již projednává dotace z Ministerstva zemědělství. Na plánované odkanalizování členských obcí svazku byly schváleny tzv. Principy. Ty zavazují svazek, který je investorem, k přípravě dokumentací, zajištění dotací a k výběru zhotovitele. Členskou obec pak zavazují k dofinancování vlastních zdrojů k přiděleným dotacím. Aby svazek dofinancování vlastních zdrojů k dotaci obcím co nejvíce usnadnil, přijal v roce 2018 rámcový úvěr, který mohou čerpat členské obce svazku na dofinancování vlastních zdrojů. Ačkoliv jsou v současné době všechny členské obce zásobovány pitnou vodou, připravuje svazek další projekty, které by měly členským obcím zajistit zastupitelnost vodních zdrojů a dodávku kvalitní pitné vody. Výhledově uvažuje svazek s propojením skupinového vodovodu Ivančice-Rosice s Výrským oblastním vodovodem a se skupinovým vodovodem Třebíč. Od roku 2009 má svazek povinnost zpracovávat a plnit plán financování obnovy. Za období 2009 až 2018 vložil svazek do obnovy majetku svazku a vodohospodářského majetku obcí více než 655 milionů korun. Při obnově majetku členských obcí svazku se obce podílí 10% na nákladech na obnovu. Obnovu majetku svazku financuje svazek pouze ze svých zdrojů. Voda se stala součástí našeho života. Naučili jsme se brát vodu jako naprostou samozřejmost. Teprve v okamžiku, kdy nemáme vodu k dispozici, kdy nám přestala téct, si uvědomujeme, co pro nás voda znamená, jak je pro nás důležitá a ničím nenahraditelná.